Krásnou zářijovou sobotu, milí televizní přátelé. Vítejte při sledování rad Ptáka Loskutáka. Dnes vás čekají rady všeho druhu. No pozor, ale nejen rady, ale také návody, nápady, různá doporučení. Včera už to je dobrý víno tohle. Jestli ti můžu už radit, jo, já bych ten úvod moc neprodlužoval. No, to je dobrá rada nad zlato. Hele, dobrá rada je vzácná, ovšem vzácnější jsou ti, kdož se jí řídí. No tak já se té rady tedy řídím. A samozřejmě vám hned řekneme, co vás dneska čeká. Poradíme vám, jak pečovat o zajímavou rostlinu s názvem mandevilla. S doktorem Bytem si ukážeme, jak kombinovat tapety s výmalbou. Standa Berkovec rozštípe několik polen pomocí elektrické štípačky. Jak si uchovat digitální fotografie z prázdniny, další téma. A taky si představíme šikovná garážová vrata s bočním pohonem a tak dále. Pozor, a tak dále. ale témat, hodně času málo, já bych to odstartovala. No jasně, 3, 2, 1. Počkej, nebuď tak musíme říct, ale čím začneme. No tak jasně, Aduš, hele, topná sezóna se blíží. To jo. Je ti zima, viď? Je ti Je, zima. no. Já bych poradil našim divákům s tím výběrem krbových kamen, krbových vložek a tak dále. Dobře, tak poraď tam jdi ty a já to mezi tím odstartuji. 3, 2, 1, teď. Krbová kamna, to je paráda. Člověk cítí teplo, vidí ten oheň. Ovšem do té problematiky já osobně moc nevidím. Proto jsem rád, že tady stojí pan Cvach, kterého zdravím. Dobrý den. Dobrý den. A rovnou se vás zeptám. Situace je taková. Stěhuju se třeba z bytu do nějakého většího domu. Proč bych si měl pořídit právě krbová kamna? Určitě byste se měl pořídit, protože chcete mít doma něco hezkýho, že chcete ten oheň začlenit do interiéru, proto krbová kamna, protože ten plamen vlastně vidím, mám tam ten vizuální kontakt. No, určitě je důležitá ekonomika toho provozu. Je tam nějaká nezávislost na dalších zdrojích, to znamená na elektřině, na plynu, protože fyzikální zákony budou fungovat pravděpodobně, i když nám vypnou elektřinu a plyn. Jasně, to je pravda. Když vypnou elektriku, tak je to hodně špatný. Co se týče těch krbových kamen, jakou k tomu musí mít třeba stavební připravenost, nebo kam si je vůbec můžu dát? Určitě je potřeba mít komín, to je základ. Jasně, ano. Dáte si je tam, kde ten komín bude. Další věc je potřeba mít nějakou nespalnou podložku pod těmi kamny. Většinou se dává dlažba nebo nějaký sklo, případně plech. Vidím, že krbová kamna mají nejrůznější škálu designů. Pojďme si o tom něco říci, jaká vlastně vybírat, podle čeho? Můžete si vybrat buď rustikální nebo moderní design. To je potom otázka, do jakého baráčku se stěhujete. Ano. Je možnost potom nějakých keramických obkladů, případně přírodní kamen, nebo po vaší pravici přírodní pískovec. Ano. Jo. Některá kamna mají možnost se otáčet, jako třeba tyto, ostatní jsou solitér ve vašem interiéru. Možná bychom se mohli dostat ještě k té ekologii. V krbových kamnech se topí dřevem, případně nějakou dřevěnou briketou, to je obnovitelný zdroj, takže určitě jsou ekologický, kamna jsou certifikována podle evropských norem, takže s tím i zelení nemají problém s provozem těchto kamen. Dobře, co se týče velikosti prostoru a nějakého výkonu, jak bych tento poměr já měl řešit? Vždycky ty kamna jsou certifikována na určitý výkon, ale to je výkon jmenovitý a mají možnost provozu od do, takže většinou je to od 4 kW po, řekněme, 11. To je výkon dostačující pro většinu domečků, většinu baráčků, kde lidi bydlí, takže to je dostačující. Potom, když už je dům extrémně zateplený, to znamená víceméně energetického typu až nízkoenergetického až pasivního, tak je potřeba to řešit ještě trochu jinak. Pojďme ještě k té situaci kolem kamen, protože přece jenom dřevo je hořlavý materiál, kde ho třeba můžu mít uložený, jak to má vůbec vypadat? S tím většinou nebývá problém, můžete mít nějaký koš na dřevo, případně jsou designový držáky, ať skleněný, kovový, zase rustikálního nebo moderního typu, není problém umístit vedle kamen. Pojďme ještě k té samotné funkčnosti těch kamen, jak to vlastně funguje, jakože přikládám, topí, nepřikládám, netopí. V podstatě takhle to funguje. Vlastně do té spalovací komory jsou dvířka, která jsou prosklená, vložím dřevo, nějaký podpalovač, podpálím. Funguje to. Funkce těch spalovacích komor je dneska moderní, účinnost kolem 80%, víceméně. Regulace toho výkonu je tím, že buď dám méně dřeva nebo více dřeva, přidávám, ubírám vzduch. Pane Cvachu, moc krát vám děkuju. Teď už do té problematiky nádherně vidím. Naschledanou, mějte se hezky. No a já můžu vlastně rovnou zatopit, ne? Tady mám nějaký papír. Jo, to je dopis od naší divačky. Na to já bych málem zapomněl. To by mi Aduš zatopila.